jedu. Rychle, skáčeme z okna. Dobrý. Dobrý, rychle, pojďme, jdeme, matkučko, tam ta jedeme. Co? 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 Čau, je to tady. Vyrážíme zase opět lovit klauny. Mezitím, co jsme nenatáčeli, se toho stalo fakt hodně, ale pozitivní je, že právě teď máme plno nových informací, díky kterým můžeme klauny konečně zastavit. Tak jo, jdeme na to! Tak jo, poslední dva roky pracujeme na rozkrytí celé téhle záhady. Kdo jsou klauni a odkud pocházejí? Zjistili jsme, že každý klaun vypije denní dávku klaunia, což je nápoj, který proměňuje lidi v šílence. A jak jste mohli vidět, v minulosti to bylo poznat i na Víťovi, kterýho klauni nejspíš donutili vypít celý nápoj klaunium. A proto byl tak zvláštní. Každopádně tentokrát se vydáme do děsivé opuštěné továrny, odkud klaunium vyváží do celé České republiky. A myslím si, že to bude fakt děsivý. Tak rozhodně sledujte, my jdeme do auta a vyrážíme. Tak jo, kluci, zbývá mi poslední zatáčka a budeme na místě. Výborně, tak co, jste připraveni? Jo, jsme připraveni. Snad jsme vzali úplně všechno, aby jsme byli dostatečně připraveni. Jo, dokonce jsme sebou vzali i tohleto balení fizi drinku, ale to radši necháme v autě, protože s plnýma rukama by se nám blbělo. Jo, tak jdeme. Tak jo lidi, tentokrát jsme zastavili auto 200 metrů od místa, protože minule, když jsme zastavili přímo na tom místě, kde jsou klauni, tak nám ho celý zničili, takže doufám, že tentokrát si našeho auta vůbec nevšimnou a my vycházíme. Tak kluci, dávejte pozor, tahle cesta je fakt nebezpečná, hlavně aby jsme někde nezakopli. Jo, souhlasím, ale vypadá to, že už jsme blízko budovy. Jo, kluci, tam je světlo. Co? To vypadá na nějakou klauní sešlost. Cože? A oni tam tančí, to je spíš nějaká party nebo něco. Jo, vypadá to tak, to co? To je fakt divný, ale měli bychom jít dál, aby jsme našli nejbližší vchod. Pojďme, pravda, domčo. Kluci, vidíte to? Tamhle svítí světlo vzadu. Jo, to bude asi nejspíš nějaký hlavní vchod, měli bychom se tam vydat. Ale musíme dávat pozor, ať si nás nevšimnou nějaký klauni, aby jsme když tak zezadu mohli opatrně chytit. Jo, je to tak. Tak jo, tak pojďme se tam podívat. Oh, tohle je fakt hnus, vidíte, jak to svítí tady ten klaun. Ale koukej, šipka. Jo, tak to znamená, že tohle to by mohla být cesta. Asi jo, dobře. Kluci, nikdo tam není, tak jdeme. Jo, dobře, stejně půjdeme opatrně, tak. Oh. Dobrý, fakt tu nikdo není, pojďte. Co, tady je to obrovský. Koukejte na tu pavučinu, až bude popku. Jo. A ty lísky? Blé. Co? To jsou nějaký tikety do cirkusu asi. Cože? No, asi jo. Slyšeli jste to? To byl nějaký klaunský smích. Oh, ale nesmíme se vzdávat, hlavní mise je dneska najít klaunium, takže jdeme dál. Lidi, momentálně tady chodíme už 10 minut a upřímně je to fakt obrovský labirint. Vůbec nevíme, kudy kam máme jít, ale napadlo nás jít za tím smíchem těch klaunů, protože si myslíme, že v té místnosti, ve které tančili, by mohlo být aspoň jedno klaunium. No, uvidíme, tak jo, jdeme a snad něco najdeme. Kluci, vypadá to, že tady odsud ten smích jde fakt nejvíc, už je fakt hlasitý. Myslím si, že se skoro blížíme. No, vypadá to tak. Tohle vypadá jako zvláštní chodba. Jo, je to tady totálně divný a všude to je úplně jiný. Viděli jste to? Tamhle ta místnost blikala? Jo, vidíte. Cože jo? Co, kluci, klaun? To je klaun. Jo, jdeme. Pozor, hlavně kluci, tak. Co, kde je? Asi je někde za rohem. To? Co? Počkat, tady ta místnost nepokračuje, tady to je slepý. Jo, on zmizel, tak pojďme do té místnosti, odkud vyšel, pojďme. To je opravdu zvláštní. Tak tady to je fakt divný. Kolik. Co je to za zlatou místnost? To vypadá fakt divně. Jo. Kluci, to vypadá na tu místnost, kterou jsme viděli zvenka, ale kde jsou ty klauni? A jo, to je ona, tady tančili, ale všichni zmizeli. To asi jo, ale mohli bychom se jít podívat na ty stoly, jestli se tam nenachází nějaká lahvička klauny a to je to nejdůležitější. Jo, super nápad, jdeme toho pojďme. Kluci, tady není nic jiného než hromada prázdného popcornu a našel jsem tenhle ten tiket, na kterém je nějaký číslo, nevím, jestli se nám to bude. Oh,
hodit. No, to si myslím, že nic neznamená. Ale víš, našel jsi tam ty něco? No, v téhle ty police se nachází jenom zase popcorn a samý odpadky. Žádný klaun jim tu bohužel není. Kluci, podívejte se na stěnka. Co tam je napsáno? Fyzikru plán proměny, Víťa, že už byl chycen a klaunium. A další na řadě asi umy. Kluci, tam je nějaký klaun a dívá se na nás. Co? Kde? Fuj, tak to je nechutný, co dělá? Co to dělá? Proč mává? On tam zalezl. Tak to fakt nevím, tohle to je fakt děsivý. Pojďme se tam podívat. Co? Zmizela jsou tam jenom balonky. Kluci, já si myslím, že tohle to je jenom past, aby nás odlákali od klauny a tam bychom rozhodně chodit neměli. No to je pravda, ale kam teď? No, tady je ještě jedna místnost, tak se pojďme podívat tam. Co? Kluci, vidíte to? Co? To tam je žebřík dolů. Jo, to vypadá jako nějaká studna uprostřed místnosti. Jo. To už je opravdu divný. Tak to se fakt bojím. No, myslíte, že bychom se měli vydat dolů? Asi jo, Víťo, zkus tam vlézt. No, tak jo, já tam jdu, hlavně opatrně, když tak vám řeknu. Tak. Dobrý, kluci, jdeme za ním. Jo, jdeme. Asi jo, jdeme dál. Pojďme tam. Lidi, upřímně vůbec nechápu, kam jsme se to momentálně dostali, ale jak tak koukám, tak jsme v nějakém sklepě. No, doufám, že tady bude klaunium, protože všechny šipky vedly sem. Kluci, vidíte to? Tady jsou všude kolem nějaký obrazy a jsou na nich český youtubeři, tohle je fakt zvláštní. Jo, souhlasím a vypadá to, že jsou tady snad úplně všichni. Jo, a dokonce se tady nacházíme i my, ale nejvíc děsivá věc je to, že všichni vypadáme jako klauni. No to jo, vypadáme zvláštně. Tohle si ty, Víťo, já, Anetka, Domča. Co? No. Ale vypadá to, že tady chybí Humy a ty, Dome. A já, no, bude to mít určitě nějakou spojitost. Ticho! Slyšeli jste to? Z téhletý místnosti se ozývá nějaký klepání. Jo, furt se ozývá. Tak tam pojďme, ale potichoučku. Jo, opatrně. No, kluci, tady jsou samý dveře, to bude klepat někdo za nima. Co? Tyhle dveře nejdou otevřít. A tady dokonce ani není klika. Holmě, pozor, kluci, dávajte pozor. Zkusíme se jít podívat sem. Jo, jsou už tu jenom dvoje dveře a tyhle mají nějaký otazníčky. Jo, maj. Zkusím to otevřít. Něco bude. Jo, otevři je. Co? Vy se to můžete zavřít to? Už jsme byli ve studiu, cože? To je fakt zvláštní, aby jsme se nacházeli ve studiu, zkuš si je otevřít znovu. Jo, tak já to zkusím. Co, kluci, tohle je fakt divný, teď jsme úplně v jiný místnosti teďko. Jak je to možný? Já vůbec nevím, ale pojďme se tam podívat. Jo, jdem se okno. Kam se ta místnost poděla? Koukáte, tady jsou všude fyziplišáci na laně, Víťo. Jo, a jsou úplně zničený, jak kdyby je někdo rozřezal. Fuj, tohle vypadá fakt strašidelně. No, to teda jo, ale tahle místnost je stejnak úplně slepá, takže bychom se měli jít podívat do těch dveří naproti. Tyhle ty dveře jsou divný. Kluci, podívejte, na tady tom obraze jsem konečně i já. Jdeme radši do dalších dveří. Tak tohle bylo fakt děsivý. Kluci, tak tohle to je fakt hnus. Tady je nějaká voda. Co? Myslíš, že to je klaunium? No, já fakt nevím, pojďme se tam kouknout. Kluci, tak tohle je fakt strašný, tahle místnost je úplně celá zatupená nějakou černou tekutinou. Jo, je to fakt hnus a myslím si, že ta černá tekutina bude klaunium, protože je tady úplně všude a klauni ho mají asi tolik, že ho tady po sobě třeba lejou, to je fakt zvláštní. A vedle mě se dokonce nachází tahle lednička, okolo který jsou samý šipky, který na ní ukazují, takže si myslím, že tam taky něco bude. Jo, Víťo, je úplně plná klaunia. Jo. No, tak to bychom rozhodně měli aspoň jednu tu flaštičku vzít. Jo, to bychom měli, ale kluci, říkám si, co je to tady za přístroj. Domčo, to bude nějaká nádoba a určitě v ní taky bude nějaký klaunium. Ale Dome, nejdůležitější, aby si vzal tuhle lahvičku. Kluci, co to tady bliká? Jo, co to je? Dome, máš tu lahvičku? Mám, jo, super. Mám, já dnes zakupnem. Rychle, kam. Jsem se jo. Jo.